Čo se děje, vidíte u dalšího videa a dneska tu máme další video z Robloxu a dneska jsem si tu pro vás přichystal tutoriál na to, jak si vytvořit svoje vlastní oblečení tady v Robloxu, jelikož minulá verze tohoto videa měla neskutečný úspěch a je to jedno z nejsledovanějších videí na mém kanále. A řekl jsem si, že to video si už určitě zaslouží natočit znova, jelikož nastala jedna velká změna. A to je taky změna, kvůli které jsem právě že čekal, než toto video natočím. A to je ta, že teď nepotřebujete na vytvoření svého oblečení v Robloxu Roblox Premium. Přesně tak, nelžu vám, opravdu teďka na to nepotřebujete Roblox Premium. A dneska si teda ukážeme, jak vytvořit své tričko nebo svou mikinu a jak ji nahrát sem do Robloxu. A pokud se vám bude tady to video líbit, tak určitě budu rád, pokud to zanecháte like, jelikož pokud tady bude hodně lajků, tak natočím úplně stejné video, ale s tím, že to bude verze pro mobilní zařízení, takže pro tablety, telefony, takže pokud vás zajímá, jak nahrát své oblečení do Robloxu, ale na tabletu nebo telefonu, tak určitě dejte like a napište mi to dolů do komentářů a já bych teda něco podobného natočil. A taky určitě nezapomeňte na odběr, jelikož jsem před nějakou dobou překročil hranici 20 000 odběratelů, takže plánuju nějakou velkou soutěž o Robuxy, takže pokud byste o to nechtěli přijít, tak určitě tady zanechte odběr, popřípadě taky zvoneček, ať už o žádné mé další video nepřijdete. No a já už to nebudu teda dále okecávat a pojďme teda rovnou na to. Ale samozřejmě ještě předtím, než vůbec půjdeme nějaké tričko do Robloxu nahrát, tak si ho samozřejmě musíme vytvořit. Pokud už třeba máte svoje vlastní tričko vytvořené, ale jenom vás zajímá, jak ho nahrát do Robloxu, tak na časové ose jsem pro vás vytvořil části videa, kde se věnuju různým věcem, takže si video můžete přetočit na tu část, která vás zajímá. No ale pokud jste třeba oblečení v Robloxu ještě nikdy nedělali, tak určitě doporučuji video zhlédnout celé. A pokud teda s tvořením triček ještě nemáte vůbec žádné zkušenosti, tak se vám to pokusím tak nějak v krátkosti vysvětlit. Tak trička do Robloxu vznikají tak, že vlastně vytvoříme takovýhle jeho rozložený obraz, řekněme, protože třeba když si představíte krychly a to když ho rozložíte, tak ta se skládá jakoby taky ze 6 čtverečků, tak to samé máme právě u tohoto trička. Ty teďka na obrazovce můžete vidět takzvaný template neboli šablonu, což je řekněme takový ukázkový model toho, jak vlastně tady tohle tričko vzniká. Tady takhle to teda můžete vidět, máme to tady teda označené takhle barvami a písmenkami. A tady teda můžete vidět i ukázkového panáčka, kde tady teda máme ukázané ty barvy, kde se to na tom panáčkovi nachází. Či vidíte, že front jako F máme takhle vždycky zepředu, L jako left, neboli vlevo máme prostě takhle vždycky na levé straně, R jako right máme vždycky takhle napravo a B jako back máme vždycky takhle vzadu. A potom až teda budeme tvořit to svoje vlastní tričko, tak když budeme chtít něco, aby bylo tady takhle, tak to musíme nakreslit do tady tohle z toho, to asi není čtverec, to je spíš obdélník. Pokud budeme chtít něco, aby to bylo tady takhle na tady tohle z té straně, tak to musíme nakreslit tady z téhle z té strany. A pokud ještě úplně nevíte, kde je jaká strana, tak jsem tady pro vás nachystal jednu takovou ukázkovou hru. Dávám ju do popisku videa, tak jako samozřejmě všechny soubory, se kterými budeme pracovat, takže naleznete tam i tu ukázkovou šablonu, řekněme, nebo ukázkový model toho trička. A udělal jsem tady teda pro vás takovýhle model toho panáčka, kde si takhle kolem něho můžete projít. A máte tady teda samozřejmě všechny ty barvy. A tady se na to teda takhle můžete podívat. A tady teda máte napsaný, že tady máte levou ruku, pravou ruku. Takže když se takhle podíváme, tak tady takhle máme teda tu levou ruku. Takže řekněme, že bych chtěl, abych tady třeba takhle měl nějaké logo. Takže se podívám, levá ruka to máme tady. Máme tady žlutou barvu, takže to mám tady. Takže pokud si, aby nějaký logo bylo na tady té straně ruky, tak to musím nakreslit na tady tu část, jinak tady máme levou ruku, tady máme pravou ruku, jo, musíte se na to dívat jakoby ze směru tam, kam se dívá ten panáček, protože ten panáček má obličej tady tímhle směrem, takže pokud chceme vidět, kde je pravá a levá ruka, tak se musíme podívat tady takhle tím jeho směrem, takže tady máme levou ruku, pravou ruku,
A řekněme, že bych chtěl něco tady na pravé ruce zepředu. Pravou ruku mám tady, prava znamená right, takže to máme tady takhle a najdu si tady teda červenou barvu, to máme tady. Takže pokud bych chtěl logo tady takhle, tak to musím umístit takhle sem. No potom ještě řekněme, že bych chtěl mít něco tady na torzu zezadu. Jinak pokud nevíte, co je to torzo, tak je to tady tahle ta prostřední část těla, neboli tady na tom našem panáčkovi, to je tady tohle. Takže řekněme, že bych chtěl mít něco na zádech, takže se tady podívám, tady máme modrou barvu back. A najdu si tady teda tělo, to máme tady takhle. Tady máme to torzo teda a back máme tady. Takže pokud bych chtěl dát něco takhle dozadu, tak to musím nakreslit takhle sem. No, takže to bylo takhle pro ukázku to, jak vůbec to oblečení v Robloxu vzniká. Pokud byste se ptali na koho ty, tak je to dosti podobný. Nechci se tady tím úplně nadále zaobírat. Na to bych se ještě tak podíval v nějakém dalším doplňovacím tutoriálu. No, tak doufám teda, že si už aspoň trošku dokážete představit, kde jaká část na šabloně je potom na tom avatarovi. Jak říkám, pokud tomu ještě moc nerozumíte, tak si můžete zdarma zahrát tady tu Robloxovou hru, máte v popisku videa. No, to by teda bylo takhle z ukázky asi vše. A pojďme si teda už rovnou nějaké to tričko nebo mikinu vytvořit. Na to, aby jsme si to tričko mohli vytvořit, tak samozřejmě potřebujeme nějaký grafický editor. Teoreticky to můžete dělat v malování, co bývá většinou v základu nainstalovaný ve Windows. Ale tam je jedna velká nevýhoda ta, že tam nemůžete mít průhledné pozadí. To znamená, že když budete chtít udělat například mikinu, tak aby tam prostě měla rukávy a byla tam průhledná, aby tam šly vidět ruce toho, kdo tu mikinu bude nosit, tak byste to tam měli prostě bílý. Jelikož pokud vím, tak malování neumí udělat průhledné pozadí. Takže proto vám všem doporučuji nainstalovat program paint.net. Je to program tady úplně zadarmo, dám vám na něj zase odkaz dolů do popisku videa. Tam si ho jenom stáhnete, nainstalujete, je to úplně zadarmo. A velká výhoda toho je, že jak vidíte, tak tady máme průhledné pozadí. To nám označují tady ten z ty čtverečky, to znamená, že je tam prostě průhledno, že tam nic není. A mám tady teda teďka otevřenou opět tu šablonu, ale s tím, že už tam teda nemáme tady tohle z toho základní od toho Robloxu, ale máme to takhle průhledný, takže do toho budeme moc kreslit a dělat s tím různé úpravy. Což nám dělá tady tahle ta průhledná šablona, kterou vám teda taky opět dám dolů do popisku videa, kde si ji jenom stáhnete a potom jakmile budete mít staženou, tak tady dáte jenom soubor otevřít a tady si ho prostě vyberete tam, kde jste ji stáhnuli, takže většinou teda budete mít ve stažených souborech. A ovládání toho programu paint.net opravdu není nic moc složitýho, samozřejmě to můžete dělat úplně v čemkoliv chcete, jenom říkám, že pokud třeba nemáte tady s tím si úplně zkušenosti, tak vám doporučuji ten program paint.net, určitě na to naleznete na YouTube také plno tutoriálů. Tak jo, ale čím bych teda začal já, tak je to, že bych si tady určitě otevřel tady takhle vrstvy a určitě bych si tady přidal jednu vrstvu a dal ji pod tady tohle pozadí. A jakmile si ho teda otevřete, tak doporučuji určitě tady otevřít tady tohle okno s vrstvami. A jednu vrstvu si tady přidat, jelikož kdybyste kreslili přímo na tady tuhle šablonu, tak by to mohlo dopadnout tak, že byste to prostě takhle přečmrkávali, což nevypadá úplně dobře, jo. Chceme to být co nejvíc čistý. Samozřejmě jde to taky, jo, pokud to budete dělat, tak je to úplně jedno. Ale já teda doporučuji vytvořit ještě jednu vrstvu a tu vrstvu teda přesunout pod pozadí, jelikož potom, když takhle budete malovat, tak jako by vám to nepůjde přes to. Kdybyste to nechali nahoře, tak vám to zase půjde přes to a zase to nebude úplně to ono, co bych já si představoval. Tak si to ale všechno označím a smažu to tlačítkem delete. A teďka už se teda rovnou můžeme vrhnout na to. Napřed bych si teda zvolil, jakou barvu té mikiny teda chceme, takže řekněme, že třeba oranžovou, takže si to takhle celý vyplním oranžový. Jinak chtěl bych zdůraznit, že tady to se budu dělat fakt narychlo, jo, takže to nebude nic extra, ale je to jenom spíš tak pro ukázku, abyste si dokázali představit, jak nějak tu mikinu nebo tričko můžete vytvářet. Tak to teda máme takhle celý oranžový, takže řekněme, že já chci dělat mikinu, takže si tady takhle dokreslím, řekněme, jednu takovouhle kapsu. Jako jo, jak říkám, opravdu to bude vypadat strašně, jo. Chci vám to jenom ukázat, jak se tady s tím pracuje. Tak potom ještě řekněme, že
ještě tady takhle a tady takhle bude takovejhle límec, řekněme, kde to bude prázdný, aby tam právě že prosvítala ta barva toho avatara, toho, kdo to bude nosit. Jo, protože mikinu většinou nemáte úplně kolem krku, úplně těsně, takže jo, vypadá to většinou líp, když takhle tady bude takovýhle trošičku místa vidět ta barva toho avatara. Řekněme, že tady chci ještě nějaký obrázek, tady jsem si například skopíroval tady moji hlavu z Robloxu, je to úplně jedno. Ale pokud chcete vložit obrázek, který má průhledný pozadí a vložili byste to do tady téhle z té vrstvy, kterou mám takhle celou vyplněnou barvou, tak vám to udělá jednu takovou nemilou věc a to tu, že vám to takhle prostě odstraní to pozadí, kde ten obrázek má prostě to průhledný pozadí. Takže proto, aby se vám tady tomu to nestalo, tak musíte ještě vložit jednu vrstvu, na kterou budete dávat teda ty obrázky s tím pozadím a víte, že jakmile teda vložíte tady tu vrstvu, tak to zase máte hezky tady takovéhle. Tak, řekněme, že takhle budu mít svoji hlavu, jo. Protože vím, že tady tahle strana je vzadu, tak bych tam ještě třeba přidal kapuci, takže pokud už nechci být tady v té vrstvě, tak se přepnu opět takhle sem a nakreslím tady takhle třeba ještě nějakou takovouhle kapuci. Tak, můžu si takhle ještě vzít tu oranžovou a trošičku takhle jakoby tmavit, aby to jakoby dělalo nějaký takovýhle efekt, jo. Tak, tak abych se teda vrhnul na rukávy. Rukávy chci mít celkem symetrický, takže tady bych zvolil teda tady ten nástroj čáry, nebo co to je asi celkem jedno. Chtěl bych tady udělat takovej šedý pásek, jako takový to, co prostě bývá vždycky na konci těch rukávů, jo, nevím, jak se tomu úplně říká. A takhle teda udělám takový šedý pásek, to je možná trošičku moc silný, trošičku to zeslabíme, dáme třeba 9, možná 7, jo, 7 je podle mě tak v pohodě. Tak, ještě bych tady udělal jeden pásek, který bude tady takhle ještě nad tím, ale ten se teda bude lišit v tom, že ten teda bude takhle trošičku víc oranžovej. A teďka teda chci udělat to, aby samozřejmě ty rukávy nebyly takhle oranžový, ale aby tam bylo prostě prázdno, aby tam zase šla vidět ta barva toho avatara, aby to zase vypadalo tak nějak přirozeně. Takže když chci, aby to bylo průhledný, tak jednoduše tady tímhle s tím nástrojem prostě vyberu to, co chci dát pryč a prostě na klávesnici kliknu tlačítko delete. Ale důležitý je, že nesmíte vynechat tady tyhle z ty části, jakož tady tyhle z ty části jsou jakoby tady takhle ze spodu, to je tady tahle část. A pokud byste ji vynechali, jo, tak by to vypadalo, řekněme, dosti divně. Tak, teďka samozřejmě ještě takhle vymažu všechno, co se mi nachází tady takhle. Tak, teďka to můžu už takhle zvětšit. Takhle to trošičku. Tak, jak říkám, tak není to fakt nic dokonalýho. Tak, teďka ještě řekněme, že tam chci přidat nějaký písmenko, takže najdu si tady, já nevím, třeba Ariel Black, to je teďka asi úplně jedno. Napíšu tady prostě velký Ječko. Chci ho teda udělat černý, takže tady kliknu na černou. Chci ho mít samozřejmě větší, to je zase moc velký, takže dáme třeba velikost tak 40, no možná 36. Jo, velikost 36 si myslím, že bude v pohodě. A řekněme, že ho chci dát takhle do té kapsy, co je na té mikině, takže řekněme, že ho dám. Jo, nám tady takhle to Ječko. Tak. A jo, to je teda naše ukázková mikina. A jakmile teda jste s tou svojí mikinou spokojení, tak ještě jednou zdůrazňuji, že je velice důležité to, aby měla rozměry 585 a 559. Abyste si byli jistí, že to opravdu ta vaše mikina má, nebo pokud jste to třeba udělali menší, tak nemusíte to úplně celý předělávat, pokud to máte menší nebo větší, ale jenom tady kliknete na obrázek, dáte změnit velikost, a tady prostě zadáte tu hodnotu 585x559. Pokud se vám bude stávat to, že upravíte tady tu hodnotu a automaticky se vám upraví i tady tahle, tak musíte dát pryč tady tohle a potom byste to teda měli moc upravovat každý číslo nezávisle na sobě. A jakmile vám to teda odpovídá těm 585 pixelům na 559, jako to tady mám já, tak kliknete na OK. A teďka už teda máte tu vaši mikinu hotovou.
A teďka si ju teda samozřejmě musíme uložit. Tak, jakmile kliknete na uložit, tak vám to otevře nějaký takovýhle okno, kde vyberete, kam to teda chcete uložit. Já to třeba uložím na plochu, jsem si tady vytvořil speciální složku video. A tady vám to dole nabízí, jaký chcete jméno, takže já to třeba pojmenuju test mikina do videa. To je asi jedno. A tady dole musíte místo PDN vybrat PNG, protože PDN vám Roblox opět nevezme, takže musíte tady vybrat PNG. Můžete uložit i v PDN, to je speciální soubor paint.net, takže pokud plánujete tu mikinu zase nějak upravovat, tak určitě doporučuji to uložit v PDN, jelikož potom, když to otevřete, tak budete moct pokračovat úplně přesně tam, kde jste s tím děláním té mikiny skončili. Ale pokud už ho chcete nahrát, tak doporučuji PNG. A jakmile to uložíte v PNG a tady kliknete na OK, tak se vás to zeptá, jestli to chcete redukovat na jednu vrstvu. Takže pokud to budete ukládat v PNG, tak to musíte redukovat na jednu vrstvu, to znamená, že potom teda tady z ty vrstvy už nebudete moc editovat zvlášť, proto já doporučuji to ukládat v tom PDN, pokud to potom ještě chcete nějak upravovat. Ale já už to teda upravovat nechci, já už takhle jsem s tím spokojený, takže teda ano, souhlasím s tím, že se mi to redukuje na jednu vrstvu. Pokud by se vám náhodou stalo to, že jste to uložili jako PNG, ale ještě jste to chtěli upravovat a nezavřeli jste hnedka potom ten paint.net, tak tady jenom kliknete na šipku zpátky a opět se vám takhle ty všechny vrsty obnoví. Takže pokud jste to náhodou uložili jako PNG a až potom jste si uvědomili, že to chcete uložit jako to PDN, tak prostě jenom kliknete tady na šipku zpět a opět tady máte všechny ty vrsty zvlášť. Tak jo, teďka už ale máme to naše tričko hotové. A pojďme si ho teda rovnou nahrát do Robloxu. Teďka se nacházíme na stránce Robloxu a na co vy chcete kliknout? Tak vy samozřejmě chcete kliknout na Create. A je dost možné, že pokud jste ještě nikdy předtím na tlačítko Create nekliknuli, tak vám to otevře nějakou takovouhle obrazovku a vy teda musíte kliknout tady na Manage My Games, ne na tady tohle sto, vám pravděpodobně stáhne Roblox Studio, což my teďka nepotřebujeme. Roblox Studio se používá na vytváření her, ale my chceme vytvořit naši mikinu, takže dáme tady tohle sto. A tím teda přejdeme tady do našeho develop menu, kde nalezneme hry, místa, modely a tak dále a tak dále. A nás samozřejmě zajímají tady trička, ale pokud byste například chtěli tričko nahrát do skupiny, což má taky nějaké výhody, jelikož ty Robuxy, které potom tím prodejem trička získáte, tak můžete posílat různým členům té skupiny. Tak tady jenom přejedete z My Creations do Group Creations a tady si když tak vyberete skupinu, do které chcete ty trička nahrávat. Ono vám to většinou teda vybere jenom ty skupiny, kde na to máte samozřejmě ty pravomoce. A tady jenom dáte shirts, ale já to teda teďka chci vytvořit za můj účet, ne za můj skupinu. Takže tady dám trička. Tak, jak se mi to načetlo, tak tady už to teda můžete vidět, jak to vypadá. Tak, tady už teda rovnou můžeme to tričko nahrát do Robloxu. Tady teda napřed musíme vybrat soubor, který teda chceme nahrát. Takže teda v mém případě je to teda na ploše ve složce video test mikina do videa. A tady mi to teda dá automaticky ten název toho souboru, ale já to pojmenuju test mikina. Tak, test mikina to teda pojmenuju. A na to, abyste to mohli nahrát, tak potřebujete teda 10 Robuxů. Což jako upřímně, co si budem, je to pořád mnohem levnější varianta, než abyste si museli kupovat Roblox Premium. Jelikož Robuxy můžete získat mnoha způsoby, například tím, že budete vytvářet hry, budete prodávat Game Passy do vašich her, nebo třeba tím, že se budete účastnit mých soutěží. No a jakmile teda všechno souhlasí, tak teda už jenom kliknete na upload for 10 Robux a sebere vám to teda 10 Robuxů z účtu a tu mikinu to teda nahraje. Takže pokud máte třeba málo Robuxů, tak si to ještě jednou zkontrolujte, že opravdu je to to, co chcete nahrát. Jelikož potom, co tu mikinu už nahrajete do Robloxu, tak už s ní nemůžete nic dělat, nemůžete ji už jakkoliv upravovat. A jakmile teda jste už se vším spokojení, tak už tady kliknete jenom na upload for 10 Robux.
Tak, ještě se vás to jenom teda zeptá, jestli teda s tím souhlasíte a že vám to teda vezme těch 10 Robuxů. Dáme, že ano. A jakmile se nám stránka resetuje, tak mám teda o 10 Robuxů míň. A tady už teda máme tu naší test mikinu, kterou si teda můžeme i dále upravovat. A to tím, že když tady najdeme na Titans to kolečko a dáme tady Configure, tak nás to převede na Titans tu stránku, kde si tu mikinu teda můžete upravovat. Neděste se toho, že vám to tady zobrazuje tady jakýsi takovýhle obrázek místo vaší mikiny. Je to z toho důvodu, že Roblox o chvilku trvá, než tu mikinu zpracuje, zařadí do systému a tak dále. Ještě to prochází různýma kontrolama, jestli ta mikina není nějak nevhodná. Čož plyne další upozornění, tak nenahrávejte žádné sprostiárny, mohli byste za to dostat ban, takže na to si dávejte pozor. Opravdu nenahrávejte nic nevhodného, přinejmenším vám jenom neschválí tu mikinu, přijdete o 10 Robuxů, přinejhorším přijdete o celý Roblox účet. Tak. A tady si teda můžeme nastavit jméno, takže pokud třeba s tím jménem nejste spokojení, tak tady si ho můžete upravit. Tady teda můžeme přidat nějaký popisek, takže já tady dám testovací mikina do videa. Jo, neumím psát. Tak, tady si můžete nastavit, jestli chcete, aby vám lidi k tomu, k té mikině mohli psát komentáře, takže pokud to nechcete, tak to jenom vypněte. Je to celkem jedno, takže já to nechám zapnutý. A teďka teda přecházíme na tu zajímavější část, a to jsou teda prodeje. A jo, ještě si to předtím musíte uložit, jinak se vám to neuloží. A pokud to tričko nechcete mít jenom vy, protože když ho takhle vytvoříte, tak se přidá rovnou vám do inventáře, což je celkem dobrý. Ale chcete ho prodávat i ostatním lidem, tak tady musíte povolit i ten for sale, protože v základu to je zakázaný. A minimální cena je teda 5 Robuxů, jo, bohužel to nemůžete dát zadarmo, víte, že mi to píše, že minimální cena je teda 5 Robuxů, že dáte tady teda cenu, za kolik to tričko chcete prodávat, já nevím, řekněme, že já to chci prodávat třeba za 12 Robuxů, řekněme, jo, to je takový celkem zajímavý číslo. A tady dole mi to napíše, kolik z toho dostanu, tak 30% si většinou bere Roblox, takže víte, že vy dostanete 70% a napíše vám to tady teda částku, kterou dostanete kterou z toho dostanete, potom co jste ten Roblox vezme těch svých 30%. Takže proto doporučuji si s tou částkou trošičku hrát, že vidíte, že mezi 11 a 12 není téměř žádný rozdíl, takže vy takhle prakticky dáváte jeden Robux zbytečně Robloxu. Takže proto je třeba lepší to dát za 11 Robuxů než za těch 12, protože vy z toho dostanete úplně stejně a máte to o ten jeden Robux levnější, nebo to už rovnou můžete dát za 13 a zase z toho dostanete o ten jeden víc. Takže jo, já to dám třeba za 11, je mi to teďka celku jedno. Zase to s tou cenou ale nesmíte přehánět, protože když to dáte moc drahý, tak se to od vás pravděpodobně nikdo nekoupí. Tak jo, já to teda chci prodávat za 11 Robuxů, když si to ode mě někdo koupí, tak se to teda dostanu 8. A dám teda save a napsalo mi to tady teda, že to bylo úspěšně aktualizováno a teďka teda můžu dát tady zpátky go to details a už jsem to dá teda rovnou na stránku s tou mikinou, kde si teda tu mikinu můžeme koupit. Víte, že tady teda máme test mikina by Udasekma 5, máme tady cena 11 Robuxů, máme tady kdy to bylo vytvořeno, kdy to bylo aktualizováno. A taky tady máme samozřejmě popisek té mikiny. Tak a tady teda máte ještě jenom ukázku toho, jak to vypadá, když tu mikinu nevlastníte, protože já jsem ji samozřejmě na tom mým účtu už měl, takže jsem si ji už nemohl koupit. A pokud tu mikinu teda nevlastníte, tak to vypadá teda nějak takto. Víte, že si ji tady můžeme za 11 Robuxů koupit. Tak a teď si teda už tu mikinu můžeme jít nasadit. Víte, že ji tady mám v mém avatar editoru. A takhle teda vypadá ten můj avatar tady s tohle s tou mikinou. Jo, jako, není to žádný zázrak, jo, ale na to, že jsem to dělal takhle nadychlo, tak si myslím, že to zase nevypadá tak příšerně. Tak jo, doufám, že jsem vám teda ukázal to, jak si teda vytvořit svoji vlastní mikinu nebo tričko tady v Robloxu. Pokud byste chtěli tutoriál na to, jak si vytvořit vlastní kalhoty, tak určitě dejte like a napište mi to dolů do komentářů. Takže pokud tady to video bude mít úspěch, tak samozřejmě klidně natočím něco podobného těmi kalhotami. No a pokud vám teda tady to video pomohlo, tak určitě budu rád, když dáte like.
No a pokud vám teda třeba něco nebylo jasné, tak se mě můžete zeptat dole v komentářích a pokud to půjde, tak já se vám samozřejmě pokusím odpovědět. Nebo se můžete připojit na můj Discord server, který taky máte dole v popisku videa. Tam bývám buď já často aktivní, nebo je tam aktivních i mnoho členů, kteří vám taky samozřejmě můžou poradit. A omlouvám se teda, že tady toto video bude mít minimálně 20 minut, ale snažil jsem se, aby to bylo co nejlépe pochopitelné pro všechny. Doufám, že mi to prominete. No a já vám teda mnohokrát děkuji za zhlédnutí. Ode mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já se s vámi loučím a snad se s vámi uvidím zase u nějakého dalšího videa, třeba u nějakého dalšího tutoriálu. Takže zatím, čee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 e